Čau, jsem slavný lovec pampalíny. Nenahraditelný, spolehlivý, někdo neslyšel o pampalínem? Uf, ani chvilku klidu, ani chvilku odpočinku. Pampalíny sem, pampalíny tam. Pampalíny mu stačí natáhnout ruku a už drží zvíře. O, Dono Kláro, kde se tu vzal ten lev? Podíváme se, co chtějí moji zákazníci. To zvíře musí být osmým divem světa. Všichni chtějí mít živého mravenečníka. Dobře, pampalíny ví, jak ulovit mravenečníka. Jméno zvířete vše napovídá. Výborně, mraveniště. Teď stačí počkat na mravenečníka. Mamma mia, když mravenečník má rád mravence, tak i pampalíny musí mít rád mravence. Ještě to by mi chybělo, abych mraveniště nosil na hlavě. To je mizérie. Než mravenečník najde mraveniště, tak mravenci pampalíny ho snědí. Otázka? Co udělá pampalíny? Chce-li zůstat utajen? Odpověď? Pampalíny zvířeti nastaví podnos zrcadlo. Proč? Zvířeti dívajícímu se do zrcadla pampalíny nahazuje pytel na hlavu a šup s ním do klece. Jak jednoduché. Jde ve směru zrcadla. Zešílim! Zase ten opičák! Pryč! Schovej se! Utíkej! No, mamma mia, jak já nesnáším toho opičáka. Jestli neulovím toho mravenečníka, tak přísahám, že s tím opičákem pořádně zatočím. Ještě sekunda a bude po všem. No, pampalín je nejlepší. Teď pytel do klece, šup na kolo a jedem. Neuvěřitelné, zase ten opičák. Jestli chci chytnout mravenečníka, musím se nejdřív zbavit toho opičáka. V pořádku. Termitiště bude pampalínyho skrýš a taky past pro mravenečníka.
Doufám, že zvíře neuteklo daleko. Já, to zvíře zešílelo. Polámej mi všechny kosti. Au, zmiluj se, moje hlava. O, no, no, Kláro, přisahám, že ode dneška budu pěstovat květiny. Co je to za netvora bez srdce? Pampaliny umírá. Cítil jsem se jak na kolotoči. Mám dost lovení mravenečníka. Je, termiti! Pomoc! Zachraňte mě! Pomoc! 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 Zachraňte mě! Pomoc! Pomoc! Ne! Ne, jenom to ne. Nenechte mě! Nikdo! To zvíře mě chce zničit! Ještě minutku! A umřu smíchy! Určitě budu sázet a zalévat květiny! A zapomenu na krokodýly a tygry! Na mraveničníky! No, mamma mia! Co je to za šíleného mravenečníka? No, i tak jsem měl štěstí. Ničema. Mohl ujet na kole. Jestli si kdokoliv myslí, že Pampaliny se vrací domů čichat růže, tak se moc plete. Je pravda, že Pampaliny nechce více slyšet o mravenečníku, ale s potěšením se setká tváří v tvář s gorilou. Čau, na viděnou.